Čus, já vás vítám u dnešního videa ze hry Cookie Clicker. Budeme hrát Cookieho Clickera, jak jste asi slyšeli, a já jsem blbej, dneska prostě nemám svůj den. No, Cookie Clicker je hodně teďka, získala poslední dobou hodně populárnosti a vlastně má hodně populárnosti poslední dobou. No a mám tady 2 verze betu a ještě, mám tady betu. Tak. Je to beta, verze 1.37. No, tak asi se do toho můžeme pustit. Tak. Takže tady máme takovou hlavní sušenku, na to budeme klikat. Vlastně o co tady jde? Klikáte na sušenku a tady máte takhle upgradey, kurzory, babičku, farmu, budovy, doly, raketu, tady nevím, nějaký pytel, portály, stroj času a antimatter condenser. Takže asi tak. Já budu klikat tady na tu hlavní sušenku. Tak, tady už máme odemčený kurzor a babičku. Takže my si koupíme, první, co si koupíme, bude kurzor. Tak, máme si kurzor a jak můžete vidět, tak nám to teďka bude. Jo, ještě si potom něco povíme tady po tom mlíku. Tady o tom mlíku si ještě něco povíme potom. Tak. A ještě tady máme jednu takovou tu. Máme tady vlastně třeba zlatou sušenku, která se objevuje tak, dejme tomu, 1 za 5 minut a po chvilce zase zmizí. A tady máme teďka, tady jsou ještě takové úplně speciální upgrady, úplně prostě speciální. Já nevím moc anglicky dobře, takže co tady je? Že mi to dá za 1 sekundu 1 sušenku, nebo asi nějak tak. Mi to něco takového píše. Takže si to koupíme. A dáváme to tady, už vidíte, jak se nám ty sušenky později vás už prostě vůbec nemusíte klikat. Já si tady ještě koupím 2 kurzory, nebo víc. Tak, 4 kurzory. A už máme hned to ideální sušenek, je hned jednodušší. Tak, tady si koupíme první babičku, Grandma. A počkejte. A začíná pršet. Nicméně, necháme toho a musíme se zase na Cookie Clicker. Pak je tady ještě taková červená sušenka, která je ne nejhorší, ale občas se vyplatí na ní kliknout, ale více se nevyplatí na ní klikat, protože vám může ty sušenky ubrat, nebo vám bude produkovat jakoby per sekund, že vám to dá méně, třeba když budete mít 2 biliony, tak třeba se vám to sníží na půl bilionu. Tak. Já si koupím další babičku. Jo. Tak. Tady máme další ty babičky. Tak. Koupíme si kurzor. Tak. Achievement unlocked, so bake it right now. Jo, tady vám ještě ukážu nějaké věci. Jsme. Tak. Tak. Tady upgrade unlocked, máme 1%, tady ten kurzor.
A tady máme třeba teďka to, máme tady třeba teďka tohleto. Upeč 1000 sušenek. Tady, jo, upeč 1 sušenku za sekundu. Já mám za 1 sekundu mám 3 sušenky. Počkejte, já musím zavřít okno. Hop. Tak. Tak, za chvilku budu mít upečeno 1000 sušenek. A už tady máme na farmu. Tady. Na farmu a to je farma na sušenky, když nevím, jaký to má účinek, takže tady si to přečtu. Rose cookie plants from cookie seeds. Takže nějaký semínka na cookies a budeme to něco upgradeovat. Tak. Jo, tady achievementy. Achievementy mám. Mlíko mám 32%. Jak si můžete... O mlíku se ještě něco povím. Tak. Au, pardon. Za chvilku budeme mít achievement. Jo, tady už máme že budeme mít za sekundu 3 sušenky. Až si uděláme třeba, teďka až si uděláme 500 sušenek, tak to, tak. Tak, koupíme si váleček. Už mám, to dělá hodně sušenek za sekundu. Sakra, to byl. Tak. Máme tady už teďka novou verzi, já už hru nějakou dobu hraji, teď jsem vám jenom chtěl ukázat vlastně to začátečnické ty. No a koukněte, co už tady těch věcí mám. Mám jich hrozně. Mám strašně to. Jmenoval jsem si Elbiskit, ale klidně se pojmenuju jinak. Takže confirm. Co? Neruš. Tak. Hop. Tak. Čau.